Čau, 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 zdraví vás Krista z YouTube a channel Minecraft pro fana, s tím je tady další díl ze serveru Let's Mine a je tady se mnou Kraťa s jménem Jacky.cz a Toby. Ahoj. Po zpátku. Dobrý den. Oni si tady do mě furt hitujou prostě, furt prostě jedou bomby. Teda ježek. Au. Už mi asi i skončil leak na to, na fire, jo, už mi skončili. Tak a kudy půjdem, hele? Já vůbec nevím kudy. Já prokopu cestu. Počkej, nahoru tady někam. Jo, hele, nebude je teda... Jo, vy to chcete bugnout přes ty perly, ne? Jasně. Tak to je trapné. To je moc trapné. Jak se to dělá? No, jak se to dělá? Do rohu a... Oh fuck, dammit. Teď budu padat. Do rohu. Aha. Počkej, no vyskoč, se... vyskoč tobě. Dobre. Ej, do rohu tu. Myš. Dobre. Já jsem tady. Tady si vemte každé jedno jabko. Já mě už lohnu. Tady máš ty. Tak. A... No co je to jabko? Hej, až budeš umírat, tak si ho vem. Tak. Teď by došlo. My nemáme ten dementní písek. Jsou standy? Jsou jo. Standy? Tak jenom spawn a jdu pryč. Yeah. Já najdu nějak. Dobře, tak. A kde je? Někde tam bude. Musím najít nějakou kejvku velkou. Tak kde OP asi? Toto. OP, ty vado. Hlavně, že máme... Witcher skeletony na hlavě. Jo, už myslím, že mám. A potřebujem... Ty jsou sandy. Čtyři. Jo, vlastně. Jo. Jo, už vidím kejvku. Tak. Teď co mám spadl do hlavy, v pohodě. Potřebovat, tohle taky ne, takže já si tady nechám jenom věci, co budu potřebovat. Tak. To je normál, dobrý. Tuč. Nedhera. No, nebudete mi věřit, ale ještě jsem na šatný nenarazil. Já si tady zatím budu psát. Nebudu, mám málo netheráku. Máš netherák, Toby? Cože? Máš netherák? Já mám netherák. Cože? OP Globov style. Netherák. Nevím, co po mě chceš. Tu červenou věcičku, víš? Aha, bo netherák. A jo, to. To, ano. Tohle to. To co? Já jsem to nechci. To chodba je nějaká moc dlouhá. Tohle to, ano, toto. A co s tím mám jako dělat? Dej mi to hodně, moc, hodně. Já budu písať. Děkuji. Ej, nechcete mít pomoc? Máš jenom 35, oupí. A já už nemám ani běh. Jo, počkej, už to mám. Jo, teďka jenom najít ten soul sand. Mám zabít Ghasta? Jenom k něčemu? Není k něčemu, co stavíš? Co to stavíš? Co to OP věc. Tak jo, sakra, mám ale nemůže se trefit. Tak, už bych měl najít nějaký... Doufujem. Jo, už ho vidím, dobrý, v pohodě. Jo, OP. Pán. Kolik ho mám vzít? Máš Horse Feather z Crashe, ne? Pět. No já ho vezmu pro jistotu víc. No, jasný. Třeba ještě se tady náhodou naspadne Witcher skeleton, zabijem ho a ples! Další lepka pro nás, jo. Tak to bude. No tak já musím, čau. Buddy left your channel. Fuck yeah. Počkej, ona... Je... Já ho tady vidím, já ho tady vidím. On nám utekl. Kam mám jít? Kam mám jít?
Nahoru vyskákej, proporti. Tady jsou ty, dobře. A? Tak. Jako mi to bouchne. Au. Tak, já se nažeru. Počkat, nemám HP. Postav. Uj, co to tady je za... Tady ukraš... Co s tím jabkem teda? Dobrý, tak začni stavět. Vypadá to aspoň tak nějak. No, všichni víme, co by to mělo být, no. Dobrý. Raketa. To upravím. Dobrý. Postav tady toto, tady tohle asi víte, co to je. Máte všichni luk a šípy. To je oheň. To jasný. Já nemám luk. Ty nemáš luk? Děláš si srandu, Jacku? Mám luk. Děláš si srandu, dobrý. Tak. Proč tady to? Tohle tu dole, no. Dobře. Tak se to děláme. Tak, dej tam tady hlavu. Každý tam dáme jednu hlavu. Mně zbyde jedno. No. Tak. A co když se bojím? A kdy se mám dát jabko? Můžeš to dát klidně 3, 2, 1, teď. Jo, co to jsou za zvuky? Můžu střílet? I 3. Až se nabide, jakoby na full. Teď. Au. Jo. Jde po tobě mu. Hajzu. Já vlastně mám ještě tohle. Nic moc. Nech to běho. Ah. Ah, jde po mně. Vem si to běho. O, ty hajzle. Bacon čeká na tvojí věc. Počkat, a co se stane, až ho zabijem? Dostaneme z něho tu. Ty vado, hajzel jeden. Tam, já si taky dám. Jedničkem. Co teď? Jsem skiller, jsem skiller. Mám něco. Jo, máš to. Resistance, mám něco. Máš to. Počkej, co? Dropli jste to? Ne, nic se spadlo. Mám resistance. Nemám. Neříkej, máte ty, ještě ne počkej, ty? Ono to nemusí padat. Ono to nemusí padat, nebo co? Já hele. Nevím. Jo, tady je. Tebře. Co mi tam dám? Nádhera. Máme jí. Juhu. Jde postavit bacon. Jo, rychle. Takže spavn. Kam se běží? Spavn. Portalus, humusus, homeus. Ale nevím, kam ho postavíme. Já taky ne, hele. Ke mně domů. Teď bydlíš u nás. No však jo. Tak. Já vám tady udělám druhý koš. Tady. Použijem na to... co na to použijem? Diamanty, ty jsou moc cený. Super. Ale taky ne. Ironu máme hodně, ne? Já bych vzal diamanty. Jo, iron, hej. Iron. Ale musí se to vypálit, že? Můžem tam dát i gold. Typek už to tady staví, ne? Tady plitvé diamanty. Sakra. Tak stejně ty diamanty jsou teď k něčemu, že jo, když takhle dostavíme. A je nič, mi moji stavbu. Já jsem tam chtěl dát, no, postavíme to někde nahoře, ne? Ať no, máme jakoby tu sílu z toho. Ty jsi chtěl postavit tady? Jo, a už jste vycraftili bacon? Ne. Bacon. Jak se staví? Bacon. Já nevím, jak se staví, jak se kraftí bacon. Počka, tam je sklo. Já se kouknu. Najdeme sklo. My netcraft.wiki .com. Sklo tam bylo, pak tam byl ještě ten, tady. Ne, není to tak. Jo, glowstone tam je.
Jo, ještě musíte vzít nějaké, nějaký iron nebo něco. A obsidian, jo, iron mám u sebe. Obsidian. Takže tady staví se to, jo, tak tři obsidiany. Jeden, dva, tři. Pět skel a jednu tu hvězdičku. Jsem OP. Tak. Tak otevřeme tohle. Obsidiany tři. Tu hvězdu. Oh, mám to. Máš to? Mám to. Vidíte? Tak jdem k vesnici, či? Vidíte to? Vidíte to? Jak to držím? Crashy, dáme to k tomu, ne? K vesnici? Jak jsem tam dělal toho sněhuláka, ne? Tak tam to dáme. Můžem, no. Tam pak postavíme nějaký chrám kolem toho, nebo pak, jo, až dostavíme chrám, tak to dáme do chrámu někam. Tak to tam nevodnýst. Takže máte u sebe každý dřevo nějaký. Počkat, ty diamanty. No, ne, dřevo, ne. Jo, mám. A kam mám dát tyhle věci? Dejte to tam, protože se v tom nevyznám. No tak hoď to nám, jo, počkej, tohle. No, já to uklidím. Tak já jdu zatím home. A na co jsou teda ty květinky? Květinky jsou tajný. Na tajnou věc, nic. Ano. To je tajný. S tím budeme zdobit. Na lodi, jo, ha, už vlastně vím. Tam se zmizeli? Když jste nahoře? Jdu ke sněhulákovi. Hněhulákovi. 160. Tady to bude poupí. Myslíš takhle? Počkej. Nesmíš se hejbat. No, 30 FPS, co? Oh fuck, dej se. Viděl jsi to. S tím jde i to, mi ten... víc skočit. Třeba jako to by. Because, why not? Čekej, jak to bylo? No, nechtěli jste něco dělat? Jo. Dobrý nápad. Dobře, takže spodní patro bude... Fuck. Spodní patro... Kolik je spodní patro, sakra? Pět. Pět. Pět tam a pět tam, jo? Do fu! Ježek! To je pět... Dva, tři... Pět. Ne, ještě víc. Ty vole, co to bylo? Co je to? To tak a teďka je to na vás, všechny bloky mi došly. Jo, dobrý, mám ještě gold. Počkej, ale to je málo, ne? To je malej, no, má být tří, ne, třípatrovej. Víc ještě. Tak minimálně tady má být. Tak nemáme vypalený železo nic, tyjo, tak co bych se chtěl. No dobře, tak zatím uděláme tenhle malej. A já ho postavím. Dej mi gold, nebo něco. Tady ti dám 9 gold. A co tam chcete? Speed. Seber si to. Dej tam speed. Já tam dám speed. Speed a dej si tam heste. Speed a heste. Aha, tak jde jenom haste nebo speed, takže já bych dal speed. Tak speed. Regeneration. A je to vyřešené. Hej. Jo, OP, to je OP. No ale bylo by to lepší větší. Jo no. To je tak... Crashy, tak postavíme tu, ne? Tu automatickou vypekárnu, ne? Či... To jsme mohli, já nevím, jak se dělají ty věci, víš? Hopry? Jo. Já ti to najdu. Dobře, tak ještě uděláme automatickou vypekárnu, takže ho má. Jmenuje se to Hopr, že? Jo. Čeky, bude mít práci s redstonem. Juhu! No. Takže... Potřebujeme železo. Jo, takže mi dejte železo. Jo, přesně to všechno jsme vyplýtvali. Fakt? Jo. Tyvo, teď tady máte tolik věcí. Ale nevypáleného, že jo. Tady jsou ještě nether bricky, nevím proč. Tak tam nemůže být. Na co jsou to stejně nemůže být, tady jsou hnedka schody, že jo? Musí to být někde jinde. Na co jsou nether bricky? 1, 2, 3. To vyházej všechno. No házej do truhly nebo do něčeho. Co děláš?
Nič už nám to podlahu, ale... Děláš cestu dolů? Jo. Okay. A nevím, jak by měla být velká, tohle stačí. Jo, kam patřil ty nether breaky, jo, do netheru asi, že? Ne, za tohle by mě mohli zavřít, že kopíruju písničku z Pirátů z Karibiku. Tak to se ale vůbec, vůbec. Vafla teplý vana pro kraše. Lava byla moc teplá, že? Tebe? Jo, jo, byla. Tak nám tady hořel chudák. Au. Sakra. Au. Moment. Dammit. To mohlo být. To vůbec nepodobovalo. To vůbec nebylo podobné tomu. A uděláme to s těma minecartama, nebo jakou? To jde i s minecartama nějak. Jak to chcete udělat, abyste měli no, že potom jezdíte minecart, že jo? Aha, že to do všech trhu stejně. To ani nevím, ho. Jako počkat, to už jste mi něco vysvětlili, no to je super. Já mám u sebe nějaký ty šutry. Jak to musí být vysoký? Tam mě musíte... redstone, hele, tady už jsme nabourali na redstone. A mě musíte pomalej, jo, kdyby něco. O jo? Ne, tady nic není ještě. To uděláme ještě trošku dolů. Takhle, takhle to bude úplně. Dochází ti šípy. Mně? No jasně. Už no, sebe žádný nemáš. Když... Jo, ha. Ah, da fuc. Kulomet. Když si topni rovnou ke mně a dělej tohle. To by potřebu helpnout. No tak dobře, řekl jsi za to. Magoři, nebo jo? Tebe rubli boty! Hej, ne! To už neplatí. Takový ježek. Mě taky za chvilku budou rupat. Ty baro, tady těch šipů, když se podíváš ze zhora. Pojď na sebe. To by to chtělo hasit? Jo, ale nejde to. Tvoji, podívej se na kraše. Pojď pomoct. Ne, rupnu mi bodky, já nechci dělat znovu další, ty vado. Oni jsou celkem to, drahý. Nechceš jít dolů. Jsou drahý, drahý jsou. Ti pomůžu tobě. Au. Kam zmizel? Jo, do řeky. Tady je enderperla na, teda. Přišel jsem ho jíst za zdi. Byl to on? Kam utek? Takže je schováváno, jo. Jo, tady je! Obklíčíme ho. Co se mi nelíbí? Au! Zničíte mi boty, vy brbci! Počka, tam byl dort, hej. Rychle, home! Au! Já jsem hned User joined your channel. Hey, what the fuck, co vy tam děláte? Já jenom na mapu a jenom vidím, jak se nám pohybujete, ty vole. Hovada. Oni mě chtějí zabít, Spiker, help me. Ach jo. To je psychoušo. Kde jsi to my? Sakra, ještě myškami vynechává pohyby. Na dole u toho bíknu. To nebylo dobrý, on mě fakt zabije. Pak už mám strašně malinko bodky. Tak se sundej, ne? Kde je ten shoulder? 112 mám už jenom. Tak se sundej. To nemůžu si sundat. Kde je? To venku, ne? No jasný. Tady ten bacon. Ne, to by! I'm coming too. Hello. Skoro, že nemám hlavu. Ale takhle se bude líp zabíjet. Au! Au, tyjo. Au!
Au! No pytle, mě to vždycky jebne dolů. Jenom takhle. To je toho, ne. Tak OP jako no, OP. To napil, ne, Toby? Co? Toby, ty máš obracenou hlavu. Co se mi nelíbí. Kde je? Tady rozkopáváš, ty jo. Hej, to? On má ten poťák. Jo, to slyšet. Žádný poťák. Ale už místo nemám. Místo těch kravin potřebuješ si dělat to, ne, tu pec. Jo, ty kravino. To bych musel zakázat moje šípy na tomhle serveru. Ještě máme. Poškození. Já jdu pryč. Au, jaký no, kraj. Au, dobrý už. Nezapomeň, že nemáš boty. Tím pádem tě zabiju. Zabiješ mě i tak, vole. To vezmu toho oblečení, pokud mu to nebude vadit. Hej, ne, to je moje, ne, moje, ale tak svoje oblečení mi necháš, je ti to jasné. Ani nenapadne si to nasazovat. Jasně. To je vůbec Fire nevíc. Protection, já si vezmu tyhle boty, pokud to nikomu nevadí. No, ty sklidně vem. Jako si vezmu latexové oblečení. Ne, moje latexové oblečení. Už ho má na sobě. To by budu ti muset pořídit nový. To už bude od něj špinavé a upocené a ulepené. Jo, to se tak. A dělej. Hej, ty vadej to dolů, nebo tě v tom zabiju. To bys neudělal. Sadíš se? Já mu pomůžu. Ale on má to svoje oblečení rád přece. Jo, ale nemá ho rád na tobě. Jsi ho poškodil. Já mám rád taky tobě ho latexový oblečení, ale jenom na něm. Protože... Pozno. Hejte, my už nemáme žádný glowstone. Jop. Jako fakt? Tak jak... Já už nejdu za zeď. Já jsem z toho chtěl udělat tu cestu dolů, ne? Ale asi neudělám. A co mám dělat teda? Každopádně tady pak bude pistonový zavírání na ten glowstone. Co mám dělat? No tak můžeš udělat pistonový zavírání. Tady pardon, to na co? Celý... Až tam, k tomu bloku, tady takhle budou pistony. A na nich glowstony. A na nich... A proč jenom takové? A plus k tomu si zapiš, že tady budou vysunovací schody. A jakmile to nebude, tak dostaneš. Počkej, to nepůjde, vole. Tady bude vysunovací schod prostě, tady takhle. To nejde, vole. To jde, to já vím, že to jde, omg. Hraš se? Koukal jsi na můj... Ruhu. Technic pack, sice dej tam mi... je ten redstone trošku lehčí, jo. Tak já se vezmu redstone a už jdu. Počkej, nedrák tady nechci. Ty vole, tak málo redstone máš. Nic moc jako crashy. Já nevím, kolik tam je. Ty jo, ani sticky pistony. Teď nemáš ani sticky pistony. Tak čekej, jdeme tam. Spavujeme. Ne, Lear. Momentík. Milion sekund. Tak jdeme na slimeky, no. To už jíte. Proč jsi to tady vykopal? Znova. Počkej, co znova? Tam budou ty schody. To už jsem je tam naznačil. A z čeho budou ty schody? Já mám se po 59 těch. Jak chceš ty schody? Buď brick, anebo brick. A může tam být ten nether brick. Ten by tam už teďko měl být, pokud jste to někam nezahodili ty bricky. Já jsem je uklidil.
No tak. Jsem uklidil. Tak to udělají z nich briky a udělají z nich brick schody a bude to tam brickový. Dobře. Protože bude to brick vypalovná, prostě vypalovat se tam bude všechno a OP to bude. Hardcore. Oni se spavnou jenom v noci slime, ah. Ne? Nebo jak to je? Jsem v truhle. Tobi, ty to víš. Kdy se spavnou slimeové? V noci? Nebo non-stop? Já nevím, akorát v tom ne. V tom biomu, ale fakt netuším kde. Kdy, asi v noci. Mně něco se dostalo Krši. Do myšky, ano. Tobě je další člověk, který bude na naší epic Minecraft výpravu v 7 lidech a víc. Oh my god. A chcete? A ne, jako učit se. Nic, chtějí udělat nějakou výpravu, že já nevím, co z toho chtějí dělat. Ne, prostě úplně v totálním moc lidech. Hrát Minecraft v 7 lidech, ale nevím proč, nechtějí využít můj server, když ho tady platím a... Ale teď však nemyslím... Že bysme ho nevyužívali, ale je na hovno, že to, že tady je tenhle svět už. No a? No. To je na hovno, hele tak tady je to. Tak můžeme jít na ty ostrovy, co jsou tam vzadu, že jo? Tam hrát. Nope. A časem se vrátit. Nope. To mi to fakt pěkný. Fakt já něco... A musel bys navýšit sloty a to je špatné, protože by ti to stalo víc peněz. Jako kdyby mě to vadilo. Oh my god. No, mělo by to. Mi spadlo to párátko tady. A mě buguje bedna. Jaká bedna? No. Jak vypadám teďka? To je normálně. Jak bys měl vypadat? Laguju se, ne? Ne, nelaguješ, to jsi na místě. What the fuck? Tohle bedna je prokletá. Tady nemáš koukat. No dobrý, já to na chvilku ukončím, než najdu nějaký slimy a Počkej, ty to chceš ukončit? Na chvilku, že uvidíme se po přestávce. Počkej, o čem mluvíš? Už se pauznul? Teď to pauzuju. Čau, a jsme zpátky, už je tady jenom Toby. Aha. Tak, koukám, že jsem se zapomněl schovat lištu. Takže, já jsem se rozhodl, my to uděláme trošku kouzelnicky. Jsme zakopali tady tu díru zase, protože prostě nás to nebaví, takže my to namačkáme. A ještě udělám tohle. Zapínám ten hack kouzelnický. Tak, já přijdu sem a takže napíšeme chodba on 147 60. Tohle je v pořádku, že se vám to napíše, teď zmáčkni to by. Jo, a je to. Prostě jednoduchý kouzelnický trik. Ty vole. To se musíte naučit, tohleto. Je to vypalovačka, ty jo. A pěkně to je. Jsou to vlastně stažený kódy z internetu, na internet stran se sem debil, si můžete najít tyhle ty kódy. A vlastně máte tam na obrázek, jak to bude vypadat a prostě pak. Možná dám i, no i když to zvládnete napsat sem debil.com a máte to tam, takže jo. V dalším díle vám ukážu, jak to vypadá přesně, jak je to zapojené, i když ono to půjde vidět už teďko. Vlastně tady je minecart, tady se strká nějaká věc, kterou chcete přepálit. To jde do hopru, z hopru to jde do tady toho minecartu. Tato páčka to zapne všechno. A pak už se to takhle rozváží. A koukám, tady jsme udělali chybu. To by... No ale je to blbě stažený asi.
Jo, je to. No, takže tohle to bude muset dodělat, jako. Tak koukám, zrovna jsme neklikli na správnej, ten super věc. Jo, budem to muset ještě trošku dodělat. No, ale tak každopádně my se s váma pro dnešek loučíme, doufám, že se vám tento kouzelnický track líbil, že se vám líbil tento díl. To byl trošku panický, ale OK. A jo, panický byl z důvodu toho, že to načítáčíme ještě o 4 hodiny později, takže dobrý. Takže my se s váma loučíme a čau čau dalšího dílu. Zdarec.